My name is Alice Pesta, and I am the author of my book, Alice Land. I'm in Alice Land, and I know that I am, 'cause all I feel is love, and all I see is love. Oh, I am in Alice Land. I am that I am. Oh, yeah. Dobrý den, dobrý večer, dobré odpoledne, ahoj. Jmenuji se Alice a dnes v úterý bych ráda pokračovala v mém show Alice Land. Jak prožíváte první dva týdny v měsíci červnu? Jaké nastaly změny ve vašich životech? A na co se těšíte a co potřebujete nechat jít plavat? Dnes bych se s vámi velmi ráda podělila, co je nového v mém životě. Minulý týden v pondělí jsem se začala učit, jak se dialogizovat sama ve svém bytě. No, musím vám říct, že to není jednoduché. Mašinka je hezká, ale je tam spoustu tubiček, které musím odpojit, připojit, zapojit. Avšak já se těším a věřím, že vše bude úplně fantastické, a za dva týdny, za tři týdny už budu vše umět a dělat stejně jako třeba vařit kafe. A co vy? Kam vás kráčíte teďka do nového dalšího půl roku? Co je ve vašem životě nové a na co se těšíte? Klidně mi napište na Messenger nebo i na e-mail. Ráda se s vámi podělím o vaše radosti i starosti. Někteří z vás možná mají nové miminko nebo vnoučata. Já vím, kdo ty jsi a přeji ti a tvoji vnučce jen hodně štěstí a radosti. Maturantům končím maturity a začínají nový krok do dalšího života. Dnes bych také opravdu chtěla mluvit o vděčnosti. V našem životě máme tolik dobra a tolik štěstí, které si málo kdy uvědomujeme a bereme je jako samozřejmost. Začněme naším tělem. Ráno vstaneme a staneme na nohy a můžeme jít. Ale ne všichni jsou takto šťastní. Podíváme se z okna a vidíme tu nádhernou přírodu, ty krásné zelené listy, které nám dávají kyslík, abychom mohli dýchat. A měli bychom být vděční za tu krásu. A snažit se porozumět, jak jsme napojeni jeden na druhého, jak my jsme pár té přírody a bez nás by ta příroda nemohla být, protože potřebuje ten kysličník uhličnitý, aby ona mohla existovat. A když se zadíváme deeper, hlouběji, sami k sobě a necháme tu mysl a ty emoce, aby se opravdu ponořily do naše hloubky bytí, najdeme v sobě takový klid, štěstí a pohodu, která nám umožní vidět světlo úplně z jiného úhlu. Dostala jsem od své přítelkyně krásnou knihu 101 dní vděčnosti, za kterou jsem jí opravdu vděčná. Děkuji ti, Dášo.
Tato kniha nás nabízí a vítá nás k tomu, abychom, když ráno vstali, napsali, za co dnes děkujeme, za co jsme vděční, a potom, co je dnes pro nás důležité. Dejme si jeden bod, třeba, že když bude krizová situace, že nebudeme na ní reaktovat, nadechneme se a necháme tu situaci proplout a budeme se chovat tak, jak abychom neměli ten konflikt, jako vyhnout se těm konfliktu a snažit se pochopit té situaci jako celek. Na druhé stránce jsou potom tři věci, které nám udělaly opravdu radost. A když se nad tím zamyslíme, ze začátku je to velmi těžké, ale za pár dní najdete takové maličkosti, kterých si vážíte a jste rádi, že jste ji prožili. A nakonec vyprázdněme naši mysl. Věci, které nás tlačí, které nevíme, jak dopadnout a na které nemáme odpovědi. A proto bych vám chtěla doporučit takovou knížičku nebo takový deníček mít a žít život ve větší jednoduchosti. A když někdy nebudeme vědět odpověď, anebo budeme mít strach, co může být, anebo chceme, jak by to mělo být, nechat, ať život nám otevře ty správné dveře. Věřím, že jste měli nádherné dva týdny v měsíci červnu a další dva týdny pro vás budou stejně výborné a pomohou vám najít ten klid a pohodu. S tímto se s vámi loučím a věřím, že se za dva týdny opět setkáme. Mějte se krásně a za dva týdny nashledanou.